Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u pořadu Co věštkyně zatajila. Já tady mám připravené kartičky, pomocí kterých se na to mrkneme. Já si tady budu chvilinku míchat. No, uvidíme. Tak první věcí je osud a co ten osud vyjevil. A zdá se, že se to týkalo mezilidských vztahů a jejich fungování. A zároveň se tady týkalo to, co nebylo vyjeveno, ochrany určité osoby, ochrany jejího soukromí nebo vztahu. Zdá se, že ta ochrana tam byla velmi důležitá, protože v tom vztahu byl určitý úkol, který měl být naplněný a bylo hodně důležité, aby ten člověk byl ve spojení s tím člověkem. A ten osud potřeboval uchránit vlastně tu dvojici před nějakými pomluvami, ale zároveň mi chodí, že jsou to vlastně jenom určité energie. Že už to, kdyby jste dostali vhled do záležitosti onoho páru, by mohlo něco změnit, energeticky je ovlivnit a vystavit je nějakému možnému nebezpečí. Takže to, o co tam šlo, bylo o vytvoření nějakého láskyplného prostředí, které je chráněné ze všech stran. Podívejte se, že vlastně z obou stran je ten partnerský vztah pod ochranou v uvozovkách vojenských karet. A zase bylo hodně důležité, aby se v tom vztahu znovu nastolila láska a úcta. Dokážu si pod tímto nastavením představit otázky třeba zamilované ženy, která chce někoho dostat, někoho chce pro sebe mít. Může to být bývalý partner, může to být i někdo, kdo v tuto chvíli vztah má. A už jenom to, že vlastně šťourá do těch věcí a do záležitostí těch druhých lidí a snaží se zjistit nějakou možnou budoucnost, nějaké možné kličky, jak se dostat tomu partnerovi, by výrazně ovlivnilo situaci daného člověka. Takže důvod, proč věštkyně ty věci zatajila, je, že plně respektovala ten osud. Plně ho respektovala v případě, že ty souvislosti viděla a odpověď vám nedala. A je také docela dost možné, že ten osud té kartářce zakázal ten vhled. To znamená, že se jí ty informace neodhalily, mohli jste odejít z toho výkladu nespokojení, že nebyla naplněna vaše, nebo uspokojena spíš takhle vaše zvědavost. Když se tady dívám dál, tak tady se tento vhled rozšiřuje o nějaké přátelství s ženou a zdá se, že vlastně se tady jednalo o skutečně vhled do partnerství někoho blízkého, takže ty karty nám dávají obecnější takové varování, nedívejte se zbytečně do karet nebo do osudu blízkým lidem, zachovejte jejich soukromí, ctěte jejich osobní život. To je jakási cesta. Cesta, jak utvořit kvalitnější přátelství. Ta poslední karta mi tady říká, že pokud jste nedočkaví ve věcech lásky, tak vlastně si ničím nepomůžete vlastně touhletou kličkou, tímhle vynucováním si nějakého vztahu můžete docela pravděpodobně minout i toho, koho vám ten osud přináší a řekněme přináší vám něco ideálního.
něco, co nedokážete vy sami vymyslet. Tady je potom vidět, že to setkání by se odehrálo ve společnosti, kde vy byste byli o samotě, možná zkroušení svou samotou, a ten dotyčný člověk by se vás všimnul. Jak vidíte, je to muž ve společnosti, který se ohlíží za ženou, která sedí a je ve své velikosti, ve své chudobě citové, v osamění, možná, že i není dostatečně, řekněme, sociálně, společensky na výši, ale přesto ta pozornost toho muže je na ní soustředěná. Je tady čistota, vlastně je to obsaženo i v té kartě, můžete si toho všimnout, je tam čistota, která ho láká. A u této ženy v rohu máme něco jako prostou krásu. Prostá krása, která přitahuje pozornost daného muže. Takže nezapomeňte, že v momentě, kdy máte chuť získat pro sebe zakázané ovoce, tak je mnohem lepší se spojit s prostým vlastním vyzařováním, být s ním v souladu, nesnažit se po osudu něco vynutit, protože osud vám to nedává z nějakého konkrétního důvodu. Může to být, že ještě není ten správný čas a že se máte ještě obrátit do minulosti a máte třeba něco odpustit. A možná je čas, kdy se máte spojit s meditační energií, s kontemplací. Máte se naučit žít sami a dávat si do pořádku své vlastní věci. Jo. Chodí mi, že momenty, kdy jsme sami, máme využít smysluplně. Může to být právě to, že odpustíme někomu, kdo nás třeba využil, nebo kdo zranil naše city, nebo kdo měl rád pouze třeba naše tělo a nikoli v naší duši. A pokud se spojíme s tou kontemplací, možná zjistíme, že máme nějaký větší úkol, že třeba se máme o někoho postarat, máme někomu pomáhat a vlastně si předplatit trošičku tu karmu dopředu, aby nám ta nebesa potom snesla právě to požehnání v podobě nějakého pěkného vztahu. Já myslím, že tohle je docela dost silný výklad, bude poplatný zejména vahám, ale řekl bych, že můžeme si z něj odnést i my všichni ostatní něco zajímavého. Nějaké poučení pro tu naši duši. Co říkáte? Nechte na sebe ještě působit ty karty. A přijde mi, že toto rozložení těch karet má léčivý potenciál v sobě. Je to jako kalich. Léčivý kalich pro naše srdce. Tak jenom to nechte působit. Jo. Namaste. Ahoj, tady je Rajneesh. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.